17. ročník týdne evropské mobility se zaměřuje na všechny aspekty dopravy ve městech. Nejvíce se ale soustředí na bezmotorovou dopravu, tedy pěší, cyklistiku a celkovou bezpečnost na pozemních komunikacích. Organizátoři letošního ročníku se tak zaměřili i na bezbariérovost a zpřístupňování prostoru pro pěší. V případě bezbariérovosti je ale velice důležitý každý detail těch konkrétních řešení a cílem tohoto dnešního setkání je vlastně diskuze a informování právě o těch detailech, o těch problémech, které se objevují při realizacích a o těch opatřeních, jak těm problémům předcházet. Problematika kolem bezbariérového přístupu se navíc týká nejen vozíčkářů, ale také matek z kočárky nebo hůře pohyblivých seniorů. Ti všichni se zatím v pražské dopravě potýkají s problémy. Já třeba většinou musím mít v doprovodu druhé osoby, protože se pohybuju po městě na mechanickém vozíku a sám nemám sílu prostě se pohybovat po městě. Nejhorší jsou obrubníky, často jsou udělaný i z jedné strany, takže z jedné strany sice člověk sjede do vozovky, ale na druhé straně už se nedostane vlastně bez pomoci nahoru na chodník. V České republice od roku 2009 začala ke stavebnímu zákonu platit takzvaná bezbariérová vyhláška. Ta nařizuje bezbariérový přístup hlavně u nových staveb. Vedení města pak napravuje stav z let předešlých. V našem případě máme schválenou koncepci odstraňování bariér ve veřejné hromadné dopravě. Je to přístupnost zastávek, tramvají, autobusů, stanic metra. Jsou to i různé orientační navigační systémy, které slouží našim nevidomým a slabozrakým. V rámci veřejného prostoru i prostřednictvím veřejné dopravy by podle vedení města měla být Praha prostupná všem do roku 2025. Rozpočet magistrátu na tuto realizaci jen za letošní rok činí 30 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.